zápasu poprosím. Tak první zápas v Turecku. Chtěli jsme lepší výsledok, bohužel 1-0, ale nic se nedá robiť a musíme v těch dalších zápasoch se zlepšit a případně aj spravit lepší výsledok. No tak klasický přípravný zápas, samozřejmě jako mrzí mě, že jsme prohráli, ale já zase na druhou stranu spíš jsem sledoval, jak kluci pracují v únavě a jako ten program máme náročný, se fakticky trénuji fázově. Dneska jsme to mužstvo rozházeli tak nějak rovnoměrně do dvou sestav a myslím si, že to kluci odpracovali, odmakali a bohužel naši chybu soupeř potrestal, my jejich chyby nepotrestali. První půl jsme měli podle mě dvě 100% šance a si prohráli jsme přípravný zápas. A z toho si nějakou hlavu nedělám, protože pro mě je důležitý, jak hráči budou vypadat v půlce února, kdy začne liga. Myslím si, že ten přístup k tým tréninkům a k tým povinnostem, který má, jsou dobrý a jsou v pořádku a oni ty výsledky později přijdou. Už teď vám něco napovídá, jak to bude vypadat ohledně třeba sestav nebo jak se klukům daří a tak dále? A to je příliš brzo nám tady vrcholí kondiční nějaký blok a jsme sem přijeli potrénovat na lepších terénech, než jsou u nás a samozřejmě, že ty nohy nejdou tak, jak by kluci chtěli, ale to je prostě normální v tomto období a oni za měsíc budou vypadat jinak. V čem byly nebezpečení ty Němce? Byly docela dost střel, dost šancí? Tak je vidno, že jsou už v jiné fázi, že začínají skoro jako my, takže ta kombinačná hra jim šla dobré a dostávali se dopredu a vytvorili se nějaké šance, takže asi ten prechod mali velmi rychlý.